Ahoj, děti! Strana nadepsaná i4 je zakončena čtvrtým cvičením. A toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, nezapomeňte si přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat. Až to budete mít hotové, tak se vraťte a vaše a moje řešení porovnáme. Dejte se do práce! Děkuji. Tak, jaké bylo zadání? Přečti a vyber. Tak, tady je obrázek a já k tomu přečtu slova, ze kterých máme vybírat. Pijeme, solíme, lijeme. Tak tady je nějaká limonáda s brčkem a citronem. tak to pijeme. I když... Když to převrhneme, tak to i lijeme. Určitě nesolíme. Možná, že má někdo křížek i tady. Nevím. Tady jsou ořechy. Ty paseme, lepíme, meleme. No paseme určitě ne. Lepíme. To by tady museli být ty skořápky, ty se občas takhle lepí na něco něco se z nich vyrábí. To tady není. Tady jsou jádra. A ta jádra, ano, meleme, můžeme je usušit a umlet. No, tak fajn, kontrola, svítí to zeleně, ale já si myslím, že jestli má někdo křížek i u toho lijeme, takže to taky není špatně.